paní na Velkém hradě ujme se vlády jistě a pevně. Praví se v legendě o paní Zdislavě ze Žďárska. Je to vždy velké dobrodružství, je-li nám dopřáno kráčet ve stopách dávných příběhů, poznávat osudy a činy našich předků a navíc třeba učinit velký objev. Kdo zná dnes paní Zdislavu? Byla hradní paní na Lemberku. Stala se ženou jednoho z předních českých velmožů, markvartice Havla. Žila prý na okraji dějin, v době střetu krále Václava I. se synem Přemyslem Otakarem. Zdislava, narozená v Moravském Křižanově, založila klášter Dominikánů v Jablonném v Podještědí a po vzoru svaté Alžběty Durinské i Anežky Přemyslovny se stala ochránkyní nemocných a trpících. Legenda i historie přisoudily její náklonost řádu svatého Dominika, řádu kazatelskému, misijnímu a studijnímu. Dominikánům pomáhala spolu se svým mužem na panství Lemberském v severních Čechách. Nedaleko odtud v Podještědí leží město s dávnou historií, Český Dub. A právě tady se dozvídáme o přízni pana Havla i paní Zdislavy ještě k jinému řádu, řádu rytířů svatého Jana, Johanitům. Vydejme se do podzemí českodubského zámku za tajemstvím minulosti. Jsme v podzemí českodubského kláštera, které bylo vybudováno nejpozději v 15. století. Nás velice těší informace, kterou zaznamenal Bohuslav Balbín, velký český historik druhé poloviny 17. století. A on říká, v dubu pod zámku velkým nákladem sklepy vylámány byly a říkají, že jde o ty podzemní chodba do místa, které nazývají Ravena. Tahle ta zpráva o tom velkém dubském podzemí je zprávou o naději, které tady chováme. Totiž o tom, že to, co teď vidíme, je pouze vrcholek pyramidy a že v nejbližších týdnech, jak doufáme, se dostaneme do dalších částí tohoto labirintu a Český dub přinese své nové tajemství. Tato místa skrývají celou řadu záhad. My však nyní vystoupíme o patro výš, abychom se dostali mnohem dále a ještě hlouběji do historie. Od začátku 20. století předpokládali historici, že dubský klášter byl založen někdy v 60. letech 13. století, i když ty prvé písemné zprávy pocházejí až ze závěru 13. století z roku 1291. Zakladatel zdejšího kláštera, doba jeho vzniku, ovšem byla neznámá. My jsme tady na konci 80. let začali procházet dubské domy, procházeli jsme i okolní vesnické usedlosti a najednou se v těch objektech začaly vynořovat fragmenty, články středověkých, dávno rozebraných budov a objevila se řada i zlomků románských zlomků, které tedy nepochybně pocházely před polovinou 13. století. Protože jsme současně viděli, že toto území získal v roce 1237 pan Havel z Lemberka, najednou se tady vytvořil krásný sen, že ten klášter po roce 1237 a před rokem 1250 musel založit právě pan Havel z Lemberka. Vrátili jsme se sem do tohoto objektu, činžovního domu, v celku velice nenápadného sklepa, zaplněného bramborami a obvyklým nepořádkem. A to, co tady z těch noudomých odmítek vystoupilo, bylo prostě zcela neuvěřitelného. V Čechách se stal malý zázrak. V říjnu roku 1991 jsme poprvé vstoupili do těchto prostor, obezděných a novodobě upravených, tušeného stáří a
s tím majzlíkem jsme ťukli sem do východní stěny, sklepa na osu klemby, na střed té klemby, a najednou, jako když se otevře železná opona v Národním divadle, tak vypadla cihlová zazdívka v této části a objevilo se okno. Objevilo se přesně to okno, které se mělo objevit. To okno snů, okno z poloviny 13. století, toho přechodného románsko-gotického času. A za 4 minuty, 5 minut vypadlo druhé okno, za dalších pár okamžiků vypadl románský vstup sem do sklepa, a v té chvíli člověku tak si došla neskutečná věc, že tady nezůstal jenom fragment, kousek, zlomek kláštera pana Havla a Zdislavy z Lemberka, že tady pod těmi novodobými obmítkami, pod těmi novodobými přezdívkami a cihlami je totiž dochováno úplně všechno. Tady se zázrakem vlastně dochoval jeden z nejkrásnějších klášterů Čech toho raného středověku. Takže jsme v přízemí Johanického konventu ve 40. let 13. století. Ten prostor je neuvěřitelný. To sál je 16 metrů dlouhý, 5,5 metrů široký. Vstup původní, kterým se sem cházelo, je tady po pravé straně. Následují tady 2 okénka a na druhé straně naopak potom ten trezor sloužící na uložení cenných věcí. Ta prostora, jakkoliv honosná, nesloužila k obytným účelům. Jednalo se současně, ale zřejmě i o prostoru, kde byly uloženy zásoby potravin. A co je tady na té prostoře nejmarkantnější a nejzajímavější, je ten celek 3 křížových kleneb, které tady jsou. Kleneb ještě bez žeber, to znamená kleneb, které vycházejí z té plné románské tradice. Současně ovšem ty klenby oddělují 2 zalomené pasy, zahrocené pasy, takže signalizují sami o sobě nástup nejranější gotiky tady v Čechách. Tady v přízemí Johanického konventu tedy doznívá ta stará románská stavební tradice a nastupuje ta zcela čerstvá dynamická tradice raně gotického slového cítění. Jsme v nejstarší části dubského johanického kláštera ve věži, která zde byla vybudována krátce po roce 1237. V přízemí této věže byla umístěna kaple svatého Jana Křtitele, patrona johanického řádu. Románská kaple, která se pod mladšími přizdívkami a přestavbami dochovala prakticky v úplnosti. Tady všude pod těmi cihlami je původní románské kvádříkové zdivo. Nad sebou tady vidíme původní románský vítězný oblouk, kterým se kaple otvírala do presbyteria. Tenhle ten prostor je naplněný neuvěřitelnou jaksi duchovní atmosférou, protože právě sem přicházel pan Havel z Lemberka se svou manželkou v polovině 13. století. O 100 let později pak tady trávil nejednou chvilku rozjímání císař Karl IV., který v roce 1357 tady pobýval. Kaple prošla mnoha pozdějšími úpravami, zanikla, a my se budeme velmi snažit, když nám bude doba a laskaví lidé přát, budeme se snažit kapli znovu obnovit tak, aby opět tady po řadě století zazněl původní středověký gregoriánský chorál. Kamenické značky tu připomínají fantazii a dovednost někdejších stavitelů. Tento významný architektonický objev přispěl k poznávání středověké architektury rytířů svatého Jana v českých zemích. Vedle interiéru dochovaného ve Strakonickém hradě neznáme žádnou jinou stavbu druhé čtvrtiny 13. století s uplatněním podobných kleneb
jež by se mohla rovnat velké síni českolupské johanické komendy. Opustme nyní Český dub, pana Havla a paní Zdislavu. Kdo byli Johanité? Od roku 1534 nazývaní také rytíři maltéští? Řád se vyvinul ze staršího bratrstva italských kupců z Amalfi, kteří kolem roku 1040 založili při kostele svatého Jana Křtitele v Jeruzalémě špitál pro ošetřování poutníků směřujících k Božímu hrobu. Hlavní poslání vyjadřovala již první statuta sepsaná kolem roku 1135 Raimundem de Puy. Nacházíme v nich základ charitativních snah v péči o trpící a nemocné. Od samého počátku však v řádu existovala i bojová složka, která vyústila do přeměny bratrstva v rytířský řád. Do naší země přišli Johanité za Vladislava II. Někdy v roce 1150. Jejich nejstarší komenda, opevněný klášter, vznikla v Praze při kostele Matky Boží pod Řetězem v blízkosti Juditina, pozdějšího Karlova mostu. Umístění komendy jasně hovoří o tom, co se od ní očekávalo. Vedle činnosti duchovní zabezpečit vojensky předpolí kamenného mostu a současně poskytovat procházejícím špitální služby. Kontakt s arabským světem přinesl rytířským řádům i jeho lékařské umění, které bylo na vyšším stupni než soudobá evropská medicína. S nástupem krále Václava I. na český trůn sílí zájem koruny o dosud nekolonizované území severočeského Žitavska. Tehdy se také asi zrodila myšlenka posílit cestu vedoucí do tohoto kraje soustavou johanických opevněných klášterů komend. První z nich zakládá na svém nově získaném území právě markvartic Havel v Českém dubu. Navíc věnuje tomuto řádu i celý okolní újezd. Druhý z johanických klášterů byl založen na žitavských državách Rónovců, kam se přivdala Zdislavina sestra Eliška. Celý panovnický projekt byl ukončen vybudováním třetí komendy v Mladé Boleslavi. Matka Havla z Lemberka tu založila řádový dům v roce 1255. Na cestě z Prahy do Žitavska vyrostly v pravidelných odstupech jednodenní cesty tři rytířské komendy. Vytvořili tak spolehlivou vojenskou, hospodářskou a duchovní páteř raně středověkých severních Čech. Historické náznaky se začínají před našima očima vyjasňovat a cesty činů dávných osobností protínat. Na jedné straně vidíme choť markvartice Havla paní Zdislavu a její spojení s kazatelským a studijním řádem dominikánů. Veritas. Pravda.
Na druhé straně zas nečekaně objevujeme Zdislavu a špitální a rytířský řád Johanitů. Defensio fidei et obsequium pauperum. Obrana víry a služba trpícím. V konventu bratří Dominikánů uzdraví často z nemocí krutých paní Zdislava mnohé nemocné. Traduje se v legendě ze Žďárska. V dominikánském klášteře v Jablonném, který založila, mohla být špitální část. V takových se však spíše léčili nemocní řádoví bratři. Kde tedy ošetřovala Zdislava své nemocné? Mladá hradní paní se stará spolu s kastelánem o chod hradní komunity. Je spravedlivá, laskavá a má dar léčit a uzdravovat. Jistě se mnohé naučila od své matky, sicilské šlechtičny Sibily. Zdislava dozajista znala léčivé byliny. Uměla si poradit se zlomeninami a měla i vnitřní sílu. Pět mrtvých boží mocí jest vzkřiesila a mnoho slepých jest prosvětila, chromých a malomocných mnoho uzdravila a nad jinými ubohými veliké divy činila. Takovéto svědectví podal o Zdislavě kronikář Dalimil. A nám se znovu neodbytně vrací otázka, kde se toto vše odehrávalo. Jsme v Českém Dubu, pár desítek metrů od nás je johanická komenda ze 40. let 13. století. Teď stojíme poblíž farního kostela svatého Ducha. A před sebou máme ruiny špitálu z roku 1371, který zde založil zemský johanický převor Ješek ze Zvířetic. Předpokládáme, že tento kamenný špitál byl vybudovaný na místě staršího dřevěného špitálu, který zde stál od okamžiku vybudování kláštera. Takže sem do těchto míst přicházeli nemocní z celého širokého okolí a tady nacházeli znovu naději a zdraví. Podle Dalimilovy kroniky paní Zdislava pět mrtvých uzdravila, mnoho nemocných vyléčila a to její léčení pak v další historické tradici vždycky má své pevné místo. My jsme ovšem nevěděli doposud, jakým způsobem Zdislava z Lemberka léčila své nemocné, protože dominikánský klášter v Jablonném, který zcela nepochybně založila, byl věnován a smysl dominikánů je věnován jiné činnosti. Dominikáni kázali slovo boží, ale léčení se nevěnovali. Barokní legendy předpokládaly, že Zdislávka navštěvovala své nemocné po vesnicích a vozila malomocné na Lemberg, ale to je z hlediska historického velice nepravděpodobné. Takže v momentě, kdy se podařilo prokázat vztah pana Havla a paní Zdislavy právě k dubským johanitům, v okamžiku, kdy víme, že právě oni založili zdejší klášter, tak v té chvíli se báječně vysvětlila slova Dalimila. Paní Zdislava za svými pacienty chodila právě sem do toho původního dřevěného špitálu. Zdislava léčila v těchto místech. Nová poznání otevírají prostor fantazii i představám. Osudy Zdislavy z Lemberka znovu ožívají. Jsou námětem chystaného filmu. Dejme slovo jeho autorům. Nejde zde o obnovu kláštera, respektive obnova kláštera by bylo strašně málo. Nejde o středověké zdi. Tady jde v této chvíli mnohem o víc. To, co si prožíváme a
co považujeme za důležité, jsme se snažili sdělit ve filmovém projektu pana režiséra Ivanova. Já jsem rád, že díky objevům pana doktora Edla se můžeme dneska nově podívat na postavu, výjimečnou postavu českých dějin paní Zdislavy, abychom se podívali sami na sebe, protože paní Zdislava hovoří nejenom k dnešní generaci, ale hovoří obecně k lidem konce 20. století, ale toto téma je daleko širší, což dokazujeme i tím, že pan doktor Edel založil nadaci Blahoslavené Zdislavy. Nadace, která před několika měsíci vznikla, se bude velmi snažit pomáhat všem potřebným a trpícím lidem. A z těch zdí středověkého kláštera přes ten film historický až té nadaci, to je prostě ta cesta, kterou my to téma chceme otevřít do nekonečnosti. Blahoslavená Zdislava z Lemberka zemřela mladá, v necelých 30 letech. Byla matkou 4 dětí. Nebyla královskou dcerou a nechránila ji imunita. Neprožívala svůj život ve středu politických a kulturních center. Právě proto je pozoruhodné, že aniž by tato žena cokoliv slevila ze svých povinností manželky a matky, svůj vysoký ideál nakonec dovedla naplnit a současně jej sladit s životem vlastní rodiny. Ten její vlastní život jakoby se skládal z životu dvou. Ten první je ten život, fyzický život ženy v polovině 13. století, o kterém se zachovalo několik málo zpráv. Ten druhý život je život duchovní, kterým Zdislavka prochází několik set let už českými dějinami. Barokní legendy a kroniky, které hovoří o paní Zdislavě, hovoří o ní s jistou zletností, s jistou imaginací. My z toho dnešního pohledu ji vnímáme očima dneška, očima tradice, očima historického výzkumu, očima pana Kalisty, očima pana doktora Edla. Takže se paradoxně dostáváme z konce 20. století do 13. století daleko jasnějším pohledem a dokážeme paní Zdislavu vidět daleko průzračněji. Antropologický průzkum hovoří o štíhlé postavě a tváři s velkýma očima. Ve Žďárské kronice z roku 1300 je zmínka o překrásné dceři paní Sibily Zdislavě. O kráse na první pohled zřejmé, že byla hodna zaznamenání. O léčitelce po kraji pověst šíří se krásná, s láskou a úctou lid o ní mluví. Právě sem, ke kostelu svatého Ducha, přicházela paní Zdislava. Tady vstupovala do lidské úzkosti mladá šlechtična 13. století a když se odtud pak znovu navracela do světa zdravých lidí, zůstávalo za ní nejen mnoho zhojené fyzické bolesti. Zůstávala především naděje v pozemskou spravedlnost i pro ty poslední z chudých a slabých.